pan Lucaj Pomal, zdravočanou přerušná přímo z poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Vážený pane starosto, vážené členky a vážení členové městského zastupitelstva, vážené občanky, vážení občané, na základě vašeho návrhu po projednání ve výboru pro vědu, vzdělání, kulturu, mládež a tělovýchovu pod výboru pro heraldiku tohoto výboru poslanecké sněmovny jsem rozhodl udělit vašemu městu znak. V červeném štítě stříbrné květenství střemky hroznovité visící na zeleném stolku se dvěma listy. A prapor, červený list v žerdové polovině kosmo položené a dolů obrácené bílé květenství, střemky hroznovité se dvěma zelenými listy. Pěkně vás zdravím, podepsán vlastní rukou, Václav Klaus. Já bych ještě tady